Ahoj děti, nacházíme se na straně 32, nadepsané C7 a pokračujeme třetím cvičením. Tak zadání, čtete a je jednoduché, počítej. Počítat budeme tyhle ty příklady v tom prvním sloupečku, to si myslím, že není problém, ale tady to může být pro někoho obtížnější. Stejně to ale nejdříve zkuste samostatně. Už jsme to někdy počítali. Přerušte si video, vyřešte, no a potom si porovnáme svá řešení. Tak, držím vám palce, ať se vám daří. Výborně, máme vypočítáno, takže první sloupeček. Možná, že to někdo počítal s rozkladem 8 plus 4. 8 plus 2 plus 2 rovná se 12. Tady také jste mohli využít rozklad 12 minus 2 minus 4 a rovná se 6. A zrovna výsledek 15. A i hned výsledek 9. Tak a teďka tady. Od kterého čísla mohu odečíst osmičku, abych se dostal na dvanáctku, aby byl výsledek 12. Pamatujete si, jak si můžete odzadu pomoci? Mhm. A když je tady odčítání, tak si pomůžete sčítáním. Takže 12 plus osm rovná se dvacet. A teďka vidíte, ano, kontrola. Obráceně, 20 minus osm rovná se dvanáct. Jdeme na další příklad. Zase odzadu si můžeme pomoci, ale pozor, tentokrát odčítání. Ke kterému číslu přičtu 3, abych dostal 12. 12 minus 3 rovná se 9. Tak, takhle. 9 plus 3 rovná se 12. Tak, teďka tohleto smažu a pokračujeme dál. Od kterého čísla odečtu pětku, abych se dostal na pětku, aby byl výsledek 5, 5 plus 5 rovná se 10. Hned jsem si pomohl. Ke kterému číslu přičtu 2, abych dostal výsledek 20. 20 minus 2 rovná se 18. Tak to máme druhý sloupeček a tady. Tady si můžete zase pomoci takhle odzadu. 11 a kolik chybí do 18, můžeme si pomoct. 18 minus 11 rovná se 7, ale tohle vy znáte z dopočítadla. Ale tady pozor. 19 minus kolik rovná se 15. A tady to je jediné, kdy. Si nepomáháte výpočtem odzadu, ale odpředu, a to odčítání si pomůže samo. 19 minus 15 rovná se, to už taky umíte, 4, vidíte? 19 minus 4 rovná se 15. Tak, dopočítáme ty příklady. Jedeme. 8, a kolik chybí do 12? 12 minus 8 rovná se 4. A teď zase pozor, 11 bez kolika rovná se 7, 11 bez 7 rovná se taky 4. Tak a teďka tady nejdřív musíme tu první část počítat. 12 minus 8 rovná se 4, bez kolika se dostanu na 0. Bez 4. Další příklad tohle musím smazat, nahradíme 8 plus 5 rovná se 13, bez kolika se dostanu na 12 bez jedné. Další příklad, 11 minus 3 rovná se ano, 8 a kolik chybí ještě do 10 a ještě dvě. No a poslední příklad, 9 plus 9 rovná se 18. A kolik ještě chybí do 20? 2. Tak, kontrola. Fuh, všude svítíme zeleně, takže jsme to všechno vypočítali správně a doufám, že i vy. Pokud některé ty příklady ještě nechápete, nevadí, ještě přijdou cvičení v budoucnu, kde si to znovu budeme vysvětlovat.